se baví. No a co? Podviku, to si odskáčeš. Jsou to mý kamarádky. Tak ať neudělají ostudu. Že se hra. Charlie, nota. Lily, já jsem ti říkala, že se nemáš chodit. Tak my jsme spolu i s koronovou pauzou teda, a to je 4 roky. Jinak se nám to tedy seskupilo trošku jinak. Byly tam jakoby krizovky, kdy někteří ze souboru odešli a nabrali jsme zase nové lidi a ke všemu vlastně 4. Z nás jsme i z jiných souborů ještě u nás planý. A takže už máme nějakou zkušenost s hraním a někteří zase to jsou úplní nováčci a myslím si, že jsou skvělí. Já jsem teda úplný nováček a je to teda pro mě strašně velká zkušenost a jsem strašně rád. Jako podle mě je to hrozně silný téma a jak jsme prostě propojení všichni, to je úplně neskutečný, protože tohle téma je neskutečně těžký. Jsem jako ráda, že jsme takhle všichni úplně prostě propojení a že to zvládáme. Já jsem třeba zažila šikanu i různý další horší věci a vlastně předlohou byla taková trošku moje knížka, kterou jsem psala a navrhla jsem holkám, jestli bychom to nechtěli zkusit udělat do divadla a holky se souhlasily a tím to vlastně vzniklo. Horší bylo to, že nám vlastně 2 herci odešli a nabrali jsme vlastně tady Aničku a Romču, který vlastně 2 měsíce zpátky nám téměř vzali role, takže za ně hrozně děkujeme, protože předvedli neuvěřitelný výkon a jsem na ně strašně pyšná. Já si myslím, že to bylo fajn. Samozřejmě udělali jsme pár chybiček, ale tak to se stává každému a já si myslím, že se nám to povedlo celkově a chci všem poděkovat. K tomu představení, vlastně, co vy jste nabídli, tak jako řečeno pro všechny, je to nějaké šikaně, kdy vlastně skupina 2 různě starých tříd nebo kamarádů z různých tříd střední školy vlastně se mezi sebou trošku bojuje, špičkuje, nějakým způsobem tam sledujeme šikanu velmi jednoduchými divadelními prostředky. Už to téma samotný si myslím, že je strašně dobře zvolený, je vám věkově blízký, nějakým způsobem se s tím možná utkáváte. To je to pozitivní, což pro což dělat divadlo, hlavně v tomhle věku. Nějak si s nějakými tématy vypořádávat, řešit si je během zkoušky, říkat si, kdo, jaká postava je, co má dělat a tak dále. Z mýho pohledu, jako kdybyste zatím teprve vstupovali do bran divadla a věříte, že divadlu stačí říct dialog, že vlastně tam vlastně všechno je postavené, buďže to říkají nějaký dialog, nějaký mini situace, ale vlastně je víceméně, zdá se mi, nerozvíjíte, nerozehráváte, říkáte nám je jakoby věcně. Já jsem v tom viděl to, že vy jste se teda jako spojili proti tomu šikanátorovi a tak jsme se ho zbavili. A je vlastně dobře, že se, ale takhle to působilo. A já vím, nebo nepodezírám vás z toho, že jste to takhle chtěli. Ale nemělo by to tak v žádném případě, jo? Protože to je prostě jedna tragédie střídá druhou. Tak těžká niance, jak tohle vyjádřit, ty vztahy, to je prostě strašně těžký úkol a proto právě jak leckdy, protože jste nevěděli třeba, jakým způsobem fungovat v situacích, jak v nich jednat a tak dále a bylo to, jak bylo řečeno, jenom odříkání textu, tak pak nám chyběly motivace a pak mohl ten finální závěrečný obraz vyznít zjednodušeně.